Tak dobrý vstup do utkání, byli jsme 1-0, pak 35. minuta, kvůli mění zápasu z hlediska vlastně hlavně naší ofenzivy, kde vlastně soupeř hrál vlastně přesilovku od 35. minuty, což jakoby je hodně náročný. Nicméně si myslím, že jsme to drželi dlouhou dobu. Pak vlastně jsme spíš než systémový udělali dvě individuální chyby, že nechytneme odražený balón vlastně v 16. Pak to skočí ten balón ještě Hečisovi to tam na nějaký dren. A druhý gól, špatný postavení našeho obránce vlastně a průniková přihrávka na Vukadinoviče a Zlín to, co měl, prostě tak proměnil, takže my jsme nebyli schopni potom na to zareagovat, góla už jsme žádného nedali, takže proto to utkání skončilo 2-1, takže myslím si, že směrem jakoby do ty, hlavně naší ofenzivy a tím, aby jsme Zlín zaměstnali vlastně do defenzivy, aby to utkání mělo jiný parametry, tak samozřejmě to utkání to hodně ovlivnilo, to vyloučení. Tam se na to vyloučení nevypadalo to úplně na červenou z mého pohledu, tvůj pohled? Já jsem to ještě pořádně neviděl, co mě říkali kluci, tak to taky jako ne, to nebylo, ale říkám, já pokud jsem to neviděl, tak to nemůžu hodnotit, jakoby to si musí vyhodnotit pan Hocek. Na tom se systém mohli být i v těch 10 odvážnější, protože nevím, tam mě jste moc zalezli a neměli jste vlastně jinou střelu na bránu, kromě té golové. Nebo už to nešlo prostě fyzicky? Ne, tak to si nemyslím, ale samozřejmě tím, že hrajeme od 35. minuty jakoby v těch 10, tak si myslím, že to bylo prostě složitý. Navíc Zlín si pomáhal dlouhýma nákopama, to znamená, že ta hra se rychle přenášela, museli jsme běhat vlastně velký bazény a směrem nahoru jsme ty balony, buď nás Zlín vlastně okamžitě zdvojil, strojil, anebo jsme lehce ztráceli, to znamená, že tam samozřejmě ta aktivita nebyla taková až potom ke konci a kde jsme si třeba vynutili nějaký tlak, ale tam už to zase bylo prostě hra na nějaký riziko, takže možná jsme mohli být, ale myslím, že nám chyběla právě i do toho taková větší kvalita. Myslím, že tam zase bylo spoustu faulů, třeba na toho Reggieho prostě, kde jasně je vidět, že ruka má takhle, má prostě ruce to a je škoda, že prostě z tohohle jsme nic nevytěžili, no. Že vlastně třeba z těch faulů nebo z toho Reggieho se do něj opřít vlastně a chodit vlastně do rychlých breaků, do rychlých kontrů, to nám samozřejmě jakoby v tom oslabení potom nevycházelo. A proto říkám, že to bylo hodně znát to vyloučení, protože jsme tu obranu Zlína vlastně v těch 10 nezaměstnali, takže v tomhle jsme jakoby v té přechodové fázi a v tomhle tom tak ten soupeř byl prostě lepší v tom, že sbíral odražený balony a že nás vlastně, že neustále měl balon, jo? Že my jsme se k tomu balonu potom moc nedostali, ale na druhou stranu jsme mu nedovolovali až do té 70. minuty žádný šance, že jo? Takže myslím si, že to ovlivnilo potom i to, že tam přišli vlastně dva útočníci, že jo? A jak říkám, nebyly ty systémové chyby, ale my jsme si tam neporadili s dvouma takovýma situacemi, které vlastně bychom měli vyřešit. A to je zase příčina toho, proč vlastně jsme to utkání prohráli. Bylo to odlišný utkání než s Pardubicema, kde jsme zase tu přesilovku měli my, ale tam jsme si neporadili vlastně se šancema, ale má to stejného jmenovatele. Má to, že dostaneme 4 góly ve dvou zápasech prostě a tam je ten největší rozdíl jakoby oproti třeba zápasům na podzim. Takže jestliže jsme dva zápasy teď prohráli, tak ano, špatně jsme do toho vstoupili. Nedá se nic dělat, musíme si uvědomit některé věci a to, že ta obranná fáze prostě je velmi důležitá pro nás a nemůžeme prostě jakoby dostávat každý zápas dva góly, to je prostě moc a na tohleto mužstvo, který se na ten gól potom vstřelený nadře kor v té jarní části, kde víme jako statisticky, že s tím máme velký problémy, tak se musíme chovat jinak. Teď nemáte stopery na Spartu, máš to v hlavě, že prostě zbyl jediný Hofi? Ano, zbyl jediný Hofi, no. Budu si muset nějak poradit, no. Budeme si muset nějak poradit, bude to muset někdo, jakoby, ještě budeme muset vymyslet nějakou variantu, kdo bude hrát. No, horší bude, vlastně, když by to třeba bylo na delší dobu, nebo když by Káca vypadl na delší dobu, což ještě vlastně zatím nevíme, takže potom by to byl asi určitě problém. Je možná, že Káca bude za ten týden? Vůbec nevím. Jako ne, je to takový zahalený trošku, i pro mě je to tajemství takový, že nevím, jestli to bude vůbec, anebo jestli to bude třeba jako do toho zápasu. Ještě jedna věc, Milan Petržela nebyl fit, že by tam šel na chvíli? No, pro Milana to nebyl záležitost, protože jsme hráli v 10 vlastně a v tom začátku vzhledem k terénu a k způsobu vlastně té hry, jakou jsme čekali, tak jsme Milana nechali vlastně na další zápasy, takže. A Ozi to samý? Taky vlastně ty středáci, proto jsme vlastně tam měli druhý útočníka.
protože jsme čekali vlastně, že Zlín hodně nakopával balony a hrál jednodušší hru, takže jsme potřebovali vlastně jakoby tohleto pořešit.